lidi, vítejte do nového videa. Dneska jsem tady s Matějem. Čau. A dneska bude natáčet žrací challenge. Takže máme tady toastový chleba, jednu neznámou sušenku, kousek síra, a šunku. A potom tady máme, kdo dá lžičku šťávy, prostě čistý. A máme tady nakonec pálivou papriku na lžičku, takže jako moc nepálí tuta. Mletý čili pálí víc, takže můžeme jít na to. Tak začínáme šunkou, jo? Tak. Ne, sírem. Okay. Bude to, kdo to sní víc. A ten, kdo prohraje, má vajíčko o hlavu. What? Takže můžeme jít na to. 3, 2, 1. Mám. Hej. 1-0 pro mě. Šunka, jo? OK. Takže zatím je to 1-0 pro mě, jo? Hraje se do 5 bodů. Už mám jeden. 3, 2, 1, teď. Wow. Do 0. Já vím, že to přijde nefér, ale on jako je žrout. Na chleba, jo? 2-0 pro mě, kámo, s tím se snaž. 3, 2, 1. Dělej. Můžem. 3, 2, 1, teď. Takže jsou šťastné. Je to hnusné. Ne, v pohodě. Ale to schůží, věď, ale. Hej, to nemůžu hrát. Komu mám toho disku, ale. Fakt? Jo. Divný žrát na videu, ale. Komu? Hej. Kamo, to je parfé, vole. Děj bych to vyplivnout. Hele, takže on to je vyplnout a potom sám ozvem. Co se tím čou. To jsme zpátky a můžeme jít na to. Takže dáme tu neznámou sušenku. Dobře. Strašně drobný. 3, 2, 1, teď. Hej. Zpátky. A můžeme jít na to zase. Hej. Tak, co nežer? Dej to tady do toho obalu. Jo, a můžeme se obrnout na chili. Ne. To nepálí, kámo, to vůbec. Tomhle chili, co jsme tady měli, už to nemáme. Tak mít lžičku. No. Ale tam toho bude. Moc tam toho tam není. Ale ty, kámo! Když bude takhle, tak to byla skořtice, vole.
Takhle. Tam to fakt pálí, ale. Kam tam na první pokus. To nemůžu takhle odžárávat. Kam to pálí, vole? 3, 2, 1. Hadem. Máme tam dvěčičku. Tak to. Kámo, jsi postral, ne? Dělej. Tři, 2, 1. Yes! Už to je 4-0, takže dostane vajíčko hlavou. No. A tady ještě jednu. Tady máme krab. Máme šťávu. Ne, tak to je ještě horší. Ten, kdo to vypije, ten, kdo to dá, tak a ten, kdo ne, má vajíčko hlavu. Nebo vlastně já vedu 4-0, takže už nemá šanci. 3. Sladký. Já jsem to nevychutnával, ne? Pojď. Fuj. 3, 2, 1, teď. Nevychutnáme to, hned to plokni. Plokni to. No, takže 4-1 a má vajíčko hlavu. No. Takže my se vám ozveme, až budeme mít, takže zatím čau. Vajíčko jsme našli, ale máme tady takovýhle jogurt, takže nekřič, jo, hlavně, vajíčko jsme nenašli. Musíme koupit. Přikon se víc? No, klekni si na zem, klekni si. No. Fuj. To mám Stoj, ne, ukaž to na kameru. No, ukaž to od, jdi dolů tu hlavu. No a natočí jako, no. Já už nechci. Musíš ještě celý. Já už nechci. Už to nech. Nech toho. Tak, to by asi stačilo. Ukaž to. Počkej, já ti to ukážu víc zezadu. Fuj, už to Tak jo, jestli se vám video líbilo, můžete dát like, odběr a zatím čus.